O člověku, co byl satanista amatér, o uzdravení z rakoviny a o tom, jak s tím souvisí tahle taška. Když mi bylo asi 13, tak jsem šla k bráně hřbitova. Měla jsem plán upsat se tam satanu, a protože jsem strašně moc chtěla někomu patřit. A nevěděla jsem, že Bůh je ten, komu bych mohla patřit. Myslela jsem si, že je to záporná bytost, která potlačuje život. A proto jsem si řekla, že se radši upíšu satanu, protože jsem si mylně představovala, že satan aspoň bojuje proti tomu život potlačujícímu Bohu. A byla jsem vedle jak ta jedle, ale pan Bůh tam byl se mnou. A těsně před tou branou hřbitova mi ten papír vypadl z kapsy a nějaká babička šla stejným směrem, tak mi ho s milým úsměvem podala a říká, slečno, něco jste ztratila. A mě překvapila ta její vlídnost. Já jsem nevypadala jako slečna, já jsem se snažila vypadat jako satanista nebo jako heavy metalista nebo tak něco. A teďka ta vlídnost, ta láska. A najednou jsem uslyšela takovou hlasitou myšlenku, teď už vím, že to byl Boží hlas, a ta mi říkala, když to uděláš, tak se vyloučíš z milujících vztahů. A já jsem se zarazila a řekla jsem si, no jo, to já vlastně nechci. Tak jsem se otočila a šla jsem zase domů. Když mi bylo asi tak 15, tak jsem jela na gymnázium a v té době už jsem byla křesťan. A četla jsem si Nový zákon a tam bylo napsáno v Markovi 16:15. Jděte do celého světa a vyhlašte evangelium všemu stvoření. Tato znamení budou doprovázet ty, kteří uvěří. V mém jménu budou vyhánět démony, budou mluvit novými jazyky, budou brát hady do rukou a vypíjí-li něco smrtelného, nijak jim to neublíží. Na nemocné budou skládat ruce a ti se budou mít dobře, ti se uzdraví. Když jsem to četla, tak mi hořelo srdce. A to je ten způsob, jak Pán Bůh se mnou s vámi komunikuje, že to slovo je pro mě. A Bůh to má i pro mě připraveno. A tenkrát jsem neměla ani nejmenší tušení, jak by se něco takového mohlo v mém životě dít. Ale naštěstí to není náš problém, není to tvůj problém, jak Bůh skrze tebe uskuteční svoje zaslíbení. On je má pro tebe připravené. A on do tebe vložil nějaké sny. On tě k něčemu táhne za srdce, za ta svoje zaslíbení. A to pro tebe má připraveno. Když mi bylo asi tak 23, tak jsem byla členkou misijního týmu v exotické zemi jménem Slovensko. Zdravím všechny, kdo jste ze Slovenska. A tlumočila jsem kázání a potom byla služba modlitbou. A nějaký muž tam ležel na zemi bezmocně, říkal, že ho hrozně bolí záda. A prosil o modlitbu, já a manžel jsme se za něj pomodlili. A nejvíc si z toho všeho pamatuju takový ten pocit bezmoci. Ta jeho bezmoc a nakonec i to, že já jsem se nechala tím úplně strhnout. Vstoupila jsem taky do toho pocitu bezmoci. A na konci jsem mu poraženě řekla, kdyby se za tebe modlil náš kolega z Holandska, on je mnohem pomazanější, to by si potom nebyl zklamaný, to by si potom zažil to uzdravení. Já jsem tenkrát spoustu věcí věděla v hlavě, ale nevěděla jsem je v srdci. V hlavě jsem věděla, že Bůh uzdravuje, že nám byla dána autorita, veškerá autorita na nebi i na zemi, že máme jít uzdravovat nemocné, křísit mrtvé, vyhánět démony. Já jsem to věděla v hlavě, ale moje srdce tenkrát říkalo spoustu jiných věcí a ani jsem si to neuvědomovala, protože oni tam byli schované, jakoby na té podvědomé úrovni. Občas to vyplulo na povrch, když jsem si četla Bibli a třeba přišla taková nějaká myšlenka jako tohle pro tebe neplatí, nebo tohle Pán Bůh dělá pro jiné lidi, ale ne pro tebe. A nebo jsem občas byla na chválách. Přicházely mi takové myšlenky jako vidíš ty lidi, co se třesou pod Boží mocí, nebo co padají pod Boží mocí, nebo co zpívají v nových jazycích, tak to dělá Pán Bůh pro druhé lidi, ale ne pro tebe. Protože on má rád druhé, ale tebe ignoruje. Dneska už vím, že to byly lži nepřítele, ty myšlenky, co mi přicházely. Aby mě trápil, aby mě působil bolest, pocit odmítnutí, strach, sebelitost a tak dál a tak dál. A přitom při všem platilo to, co Ježíš říká v Lukáši 15:31. Synu, ty jsi vždycky se mnou a všechno, co je mé, je tvé.
Jenomže já jsem hluboko v srdci víc věřila těm možným nepřítele, než tomu, co mi říkal Bůh. Tomu jsem věřila jenom v hlavě, ale ne v srdci. Ježíš o tom říká v Matouši 5:8. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Potom jsem zažila docela velkou životní krizi, při které jsem občas třeba klečela na dlaždicích u nás v Kumbálku a modlila jsem se strašně moc za manžela, za syna, za sebe, za naši rodinu. Vyznávala jsem všechny možné hříchy. A Pán Bůh si tu životní krizi použil, aby mě ukázal, že já jsem vlastně byla člověk, který Bohu věřil v hlavě, ale v srdci to měl jinak. Ve spoustě oblastí jsem vlastně spoléhala na sebe, na svoji vlastní moudrost, na svoji vlastní sebeobranu. Tak mi Pán Bůh do života poslal jednu službu, která mě osobně hrozně pomohla a říká se její služba vnitřního uzdravení a vysvobození. A je to služba k uzdravení srdce. Tak, aby člověk Bohu věřil už nejenom v hlavě, ale i v srdci. 14. října 2023 jsem jela do městečka blízko a celou dobu, co jsem řídila, už z našeho městečka až tam několik hodin, jsem se modlila, že Pane Bože, prosím tě, ty tam jeď se mnou a ty tam působ, protože já sama nemůžu, ale ty můžeš. Jde totiž o to, že mi přišel e-mail od jedné sestry, a že je v pokročilém stádiu rakoviny, že se jí rozpadá prs, že to maso smrdí, že má obrovský nádor, že je ve velkých bolestech, křičí. Ona psala, prosím tě, modli se za mě. A jakože jo, já jsem se za ní modlila, ale taky jako doma soukromě, ale taky mi chodily všechny ty myšlenky, jako kdo jsem já, abych se mohla za něco takového modlit a abych s něčím takovým já mohla pomoct. Protože vám i mně je naprosto jasné, že já nemůžu. Takže mi přicházely takové myšlenky, jako budu se nějakým způsobem jakoby bránit tím, že budu komunikovat, že prostě tohle po mně nemůžeš chtít. Ale na druhou stranu mi taky začaly chodit myšlenky jako hele, ale mohla bys tam jet? Ne za sebe, ale v autoritě jména Ježíš a modlit se za ní. Ty myšlenky neodešly a tak jsem nasedla do auta a celou cestu jsem poslouchala svědectví o tom, jak Pán Bůh uzdravuje nemocné a křísí mrtvé. A celou dobu jsem se modlila, že Pane, ty tam jednej, protože já, jako člověk, já nic nezmůžu. Ale prosím tě, pomoz mi, ať tam jedu ve víře a ty tam působ. A když jsem tam přišla, a já se to pokusím zkrátit, protože chci mluvit o vás a o vašem srdci. Ale přišla jsem tam, ona měla ruku na pásce, protože jí bolela celá jedna strana těla kvůli velkému nádoru. A byla hodně moc vyčerpaná, když mi posunula křeslo, tak jenom padla a odpočívala. A já jsem říkala, pojďme se modlit. A 2 hodiny jsem se modlila a ona se modlila. A já jsem věděla jasně, že tam potřebuju být. Ne za sebe, protože já bych jí dokázala dát jenom vnímavé naslouchání, ale že tam potřebuju být za Ježíše a Pán Bůh mi tu milost dal naštěstí, protože spousta lidí se za ním modlila, taky partneři v mojí službě se za mě modlili a hlavně tam byl Pán Ježíš, protože on je ten, kdo uzdravuje. Dneska zpětně chápu, proč kdysi nepřítel strašně moc se snažil mi nalhat, že Bůh k tobě nemluví, Bůh tebe ignoruje. Proč nepřítel tak strašně moc útočil na tu moji touhu slyšet Boží hlas? Protože naše napojení na Boha a naše slyšení Božího hlasu může někomu strašně moc pomoct, když se ta situace tak poskládá, jako se poskládala třeba toho 14. Já jsem ty 2 hodiny vyslovovala prostě to, co mi Duch Svatý ukazoval. A v mém případě to jsou letmé dojmy. Letmé jemné obrázky, letmé jemné pochopení. A já jsem to vyslovovala. A v autoritě jména Ježíš jsem dělala vlastně to, co kdysi někdo udělal pro mě. Když ze mě, bývalého satanisty, amatéra, vyhnal ducha smrti a ducha odmítnutí a další zlé duchy, tak přesně to jsem teďka dělala pro ní, tak, jak mi Pán Bůh dal pochopit. Pán Bůh mi dal pochopení, že tam jsou 4 zlí duchové, včetně smrti a ducha choroby. A tak jsem se prostě postavila v autoritě jména Ježíš proti ním a řekla jsem jim, ať vyjdou nahoru a ven s dechem. Přikazovali jsme jejímu tělu, ať přestane živit ten nádor. Modlila jsem se prostě tak, jak mi Pán Bůh v tu chvíli dával pochopit.
A já jsem pochopila a představila si, že bych měla tomu tělu přikázat, ať ten nádor přestane živit a ať ho od sebe čistě oddělí. Tak přesně to jsem tělu přikazovala ve jménu Ježíš. A ta sestra se mnou souhlasila. Měla jsem pocit, že Pán Bůh mi ukazuje, že je na ní hanba. Ta ostuda z toho, že dokonce i zdravotníci jí pohrdají za to, v jakém špatném je stavu, že to tělo se jí rozkládá a smrdí. A měla jsem pocit, že Otec chce, abych nad ní vyslovovala, že ty jsi krásná. Bůh Otec o tobě říká, že ty jsi krásná, ty jsi moje královská dcera, ty máš důstojnost přijaté a milované Boží dcery. A taky jsem měla pocit, že Otec říká, abych já vyslovovala, že ty budeš skládat ruce na nemocné a oni se budou uzdravovat. Ty budeš křísit mrtvé. Ještě mi připomněl Bůh jedno svědectví o uzdravení z rakoviny. A máte ho tady v knihovně. Je to životní příběh Lestera Samrela. A Lester Samrel, člověk, dílo, vize nebo tak podobně. A tam na začátku je svědectví o tom, jak jeho maminka byla uzdravená z rakoviny. A měla nádor, přesně taky v prsu. A modlila se za uzdravení. Jednoho dne říká, možná, že by panu doktorovi nevadilo, když bych se podívala po ten obvaz. A našla tam něco, co vypadalo jako by malá chobotnička. A byl to ten nádor, který tělo vyloučilo. A já jsem měla pocit, že na začátku té sestře mám tohle vyprávět, tak jsem jí to řekla. A dostala jsem ten dar víry, že jsem jí řekla, za tohle se budeme modlit, protože tohle pro tebe Pán Bůh chce udělat. A ona později svědčila, že v tu chvíli dostala víru. Ona říkala, já jsem si to v tu chvíli vztáhla na sebe, že mně se to taky stane. Bohu díky za to, že on nám pomohl v tu chvíli jednat ve víře, na základě Božího slova. Protože Boží slovo říká, Jan 19:30, je dokonáno, dluh je splacen. Za nějakou dobu, po 2 hodinách, mi Pán Bůh řekl, je hotovo. Pozví ji, ať ona se modlí. Ona se začala modlit takovým tím stylem, který naprosto chápu, že pane Bože, prosím tě. Ale já jsem měla pochopení, že jí mám zarazit. A že hele, pojď se modlit jinak, pojď se modlit v té autoritě jména Ježíš. Tak, jak si to u mě viděla, tak ona to dělala. Přikazovala silám nepřítele, přikazovala svému tělu. A pak už jsem měla jenom dojem, že se jí mám zeptat, jak jsi se cítila, co jsi prožívala. A ona říká, cítila jsem jeho přítomnost, cítila jsem jeho moc. A já jsem měla pocit, že už jenom chci říct, super, tak ty tady odpočívej v Boží přítomnosti a já se vypustím a zaklapnu za sebou dveře. 3 týdny jsem neměla zprávy, kromě SMSky, moc krát ti děkuju, že asi přijela za mnou za cizím člověkem a takhle si se za mě modlila, vážím si toho. A jinak nic, ale za 3 týdny přišla SMSka a takový styl, který já si musím vyzvedávat na internetu, MMSka. A celý den mi harašilo v hlavě, že co vlastně tam bude. A napadaly mě takové myšlenky, jako její dcery jsou na tebe naštvané, že si jí dala falešnou naději a posílají ti parte. A dneska už vím, že nepřítel na mě útočil. Ale já jsem najednou dostala jinou myšlenku. A to bude nějaká fotka toho, jak je uzdraven. A když jsem si to večer vyzvedla, tak jsem zjistila, že ona říká, Pán Bůh udělal zázrak. Tak jsem s ní potom natočila rozhovor. Ona vyprávěla, že tam, kde předtím ten prst byl 10x větší než ten druhý a vedly tam 4 silné žíly, které ten nádor živily. Ona říkala, teďka je ten prst vlastně o maličko menší než ten druhý. Je tam jasně vidět, že ten nádor je jakoby 4 žíly, co ho vyživovali, tak se ztratily, prostě tam nejsou. Chirurg, člověk 65 let, když to viděl podruhé, tak říkal, nevím přesně, co se děje, ale hodnotím to pozitivně. Modlili jsme se 15. září a on řekl 2. října, ty vole, ono se to zatáhlo. V tu chvíli už tam nebylo žádné rozkládající se maso a bylo to všechno mnohem menší. Rána se zatahovala, předtím byla takhle velká, pak byla malá. Předtím měla morfiové náplasti a dokonce jednou záchranka tam přijela, aby jí dali morfium, protože byla v různých bolestech. A potom, když jsem s ní natáčela ten rozhovor, tak ona říkala, nic mě nebolí, sílu mám, všechno můžu. Tam, kde předtím neudržela jídlo, jim schutí. Jo, že ono jí to svědí. A ten chirurg říká, svědění pro nás, tohle slovo my milujeme, protože svědění pro nás je svědectví o uzdravování. Já vám ten příběh vůbec nevyprávím o tom, abyste si všímali mě.
protože moje poselství je jakoby přesně obrácené, že Pán Bůh je s tebou, On tě má rád a draze a vzácně tě koupil Ježíšovou vzácnou krví, aby ty jsi dělal tohle, to, co já nedokážu, to, co ty nedokážeš, aby jsme uzdravovali nemocné, aby jsme křísili mrtvé. Chtěla bych vám o tom vyprávět něco o vašem srdci a něco o mém srdci. Bible totiž říká přísloví 4:23. Víc než cokoliv jiného, střež své srdce, protože z něj vycházejí prameny života. Já osobně to zažívám tak, že nemůžu říct, tohle se mi jednou stalo a teďka už jsem já jakoby hotový člověk. Já osobně to zažívám tak, že každý den se mi nabízejí různé myšlenky. Včetně těch jakoby myšlenek beznaděje nebo myšlenek, co by mě chtěli srážet, odrazovat. A to můžou být i síly nepřítele, co mi tohle nabízejí, že pojď s tímhle souhlasit. Nech se odradit, nech se srazit. Ale tohle kázání patří do série kázání o Bibli. Protože to nejdůležitější, co máme v ruce pro tenhle život, je Bible. A tak s tím souvisí tahle taška a k tomu se ještě dostanu. Pán Bůh nám chce uzdravit srdce. On říká, víc než cokoliv jiného střež své srdce, protože z něj vycházejí prameny života. Přísloví 4:23. Tak, aby jsme měli víru nejenom v hlavě, že Pán Bůh uzdravuje a že jsme jeho milované děti, že máme důstojnost Božích přijatých dětí, ale aby jsme to věděli i v srdci. Pro mě osobně se ta proměna stala, když jsem zažila tu službu vnitřního uzdravení a vysvobození. A já osobně jsem ji potřebovala opakovaně. Ono se často říká, že je to jako cibule, že když odpouštíte a zříkáte se lží, tak za nějakou dobu vám třeba Pán Bůh ukáže další. Ale to je úplně v pořádku, že prostě Pán Bůh nás vede nějakým procesem. Dneska já taky sloužím tou službou vnitřního uzdravení a vysvobození. Sloužím oficiálně pod záštitou diakonie apoštolské církve a zažívám, jak normální lidi, většinou ve věku 35 až 55 let, ženy, se setkávají s Hospodinem k tomu, aby jim uzdravoval srdce a k tomu, aby jim pomáhal věřit mu nejenom v hlavě, ale taky v srdci. Nepřítel má takové strategie, že by nás chtěl odradit od víry. Chtěl by nás odradit od víry v Boží slovo. Jan 8:44. Ono se totiž jinde v Bibli říká, že nám není neznámo, jaké strategie nepřítel má. Tak tady je to popsáno. Ďábel, on byl vrah od počátku a nestál v pravdě, protože v něm pravda není. Když mluví lež, mluví ze svého vlastního, protože je lhář a otec lží. Takhle nepřítel funguje. Chce vás nalákat na nějakou lež. Když třeba někdy čtete Bibli a srdce vám přitom začne říkat, tohle ale neplatí. To se tak jenom tady píše. To může být místo, ve kterém máte nějakým způsobem zraněné srdce. Ale já to neříkám proto, abych vás jenom deprimovala, ale já vás totiž na konci taky srdečně pozvu, a zvu vás vlastně už teď, teda k té službě vnitřního uzdravení a vysvobození, kterou je například možné se mnou bezplatně zažít. A nebo taky třeba se službou Betel Sozo v Třebíči. Nepřítel má takovou strategii, která je vidět taky v knize Geneze 3.1. Ta jeho strategie by se dala shrnout větou. Řekl Bůh doopravdy, že on nám rád zpochybňuje Boží slovo. Tady je ta jeho strategie vidět. Had byl nejchytřejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil. Řekl ženě, opravdu Bůh řekl? A teďka tam zkomoleně cituje Boží slovo. Ten člověk už mu na to skočí a dá se strhnout. Protože Pán Bůh svým slovem stvořil tenhle svět. Svým slovem všechno drží pohromadě, i mě, i tebe. A tak s tím souvisí tahle taška. Jednou za dlouhou dobu teda se za někoho modlím a Pán Bůh dělá krásné věci. Ale ten můj denní život je takový, že se potřebuji urvat a jít na modlitevní procházku. A abych mohla fungovat v tomhle světě, takže si vezmu tuhle tašku a vnímám tady ve přední kapse verše. A jsou to Boží slova a nic jiného. Teda ještě kromě toho taky proroctví, co jsme dostali já, manžel a syn. A já prostě jdu tou modlitevní procházkou, tam, kde lidi nechodí, na kraji našeho městečka.
a prostě jenom děkuju za tohle Boží slovo, nebo vyhlašuju nad námi to Boží slovo. A jsou tam dokonce i takové věci, kterým kdysi moje srdce nevěřilo, ale teďka už jim věřím. Právě protože jsem dostala uzdravené srdce. A to jsou takové věci jako nevěříš, že já jsem v Otci a Otec je ve mně? Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe. Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Jan 14:10. Kdysi jsem si představovala, že Hospodin je ode mě tak jako opodál. A čím víc mě Pán Bůh uzdravoval srdce, tím víc jsem začala vnímat, že opravdu i o mě platí, že jsem chrám Ducha Svatého, že Duch Svatý ve mně přebývá. Díky tomu taky, že jsem chodila okolo našeho městečka a tohle slovo jsem vyhlašovala, tak díky tomu jsem se jednoho dne odstla v tom obýváku té sestry s rakovinou a byla jsem tam schopná fungovat ne jako sama za sebe, ale na základě toho Božího slova. Protože naštěstí právě v tu chvíli v mém srdci to Boží slovo bylo platnější než všechny ty okolnosti. A Bohu díky za to. Protože ono to vlastně platí i o mně, i o tobě. Že jsem v Otci a Otec je ve mně, v tobě. A Pán Bůh chce, aby jsme takhle fungovali. Že Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. A já opravdu netvrdím, že já už jsem jako v nějakém superovém bodě, že vás nepotřebuju. Protože Boží slovo nám taky říká, povzbuzujte se navzájem den co den, dokud ještě trvá ono dnes. Já strašně moc potřebuju vás, vy potřebujete mě, navzájem se potřebujeme znovu a znovu povzbuzovat k dobrým skutkům. Možná, že jednoho dne já budu mít trošku deprimovanější den a strašně moc mi pomůže, když vy třeba za mě se budete modlit nebo mě požehnáte. My se navzájem potřebujeme, protože jsme jedno tělo a kvůli tomu jako součást Božího těla k vám dneska mluvím. Chci vám říct něco o Otci. Otec vám a mně chce naplňovat potřebu ochrany. Tak jako to řekl Abrahamovi. Nic se neboj, Abrame, já jsem tvůj štít, tvá přehojná odměna. Bůh Otec nám chce naplňovat potřebu ochrany, že Bůh bude na věky skála mého srdce a můj podíl. Bůh chce chránit moje a tvoje srdce jako skála. Otec nám chce naplňovat potřebu identity. Pohleďte, jakou lásku nám Otec dal, abychom byli nazváni Božími dětmi. A také jimi jsme, nebo Římanům 8:17. Jsme-li však děti, jsme i dědicové. Dědicové Boží a spolu dědicové Kristovi. A Bůh Otec ti chce naplnit. A mě taky, potřebu zabezpečení. Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A to vše vám bude přidáno. No a nepřítel se zase snaží, aby jsme tomu všemu nevěřili a aby pro nás bylo mnohem reálnější třeba to, jak náš táta nás kdysi nezabezpečoval, jak na našeho tátu nebylo spolehnutí, nebo jak nás třeba i opustil. Nepřítel by chtěl, aby jsme měli to srdce sirotka, ten pocit, že Bůh nás nemá rád, drží si od nás odstup. Jo, a takové věci zažívám, když ke mně chodí ženy ke službě vnitřního uzdravení a vysvobození. Já často na začátku říkám, jaký problém chceš tady u Pána Boha složit a už si ho neodnést sebou. A oni říkají třeba takové věci jako pocit, že se mnou Bůh není spokojen. Deprese. Pocit, že Bůh mě odmítá. Pocit, že si musím jeho lásku zasloužit. Že musím podávat nějaký výkon, abych mohla být přijatá. Nebo třeba pocit, že jsem uvnitř špatná. A Bible říká, jak člověk uvažuje v srdci, takový je. A právě proto nám Pán Bůh chce uzdravovat srdce. A Pán Ježíš nám taky chce naplňovat naše potřeby. Ve Zjevení 3:20 je třeba vidět, že nám chce naplňovat potřebu společenství, přátelství, komunikace. Hle, stojím u dveří a tluču. Kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet a on se mnou. A nepřítel na nás chce působit, aby jsme si připadali odmítnutí. Že třeba odmítali tě spolužáci a Ježíš tě taky odmítá. Samozřejmě, že v hlavě bychom tomu nevěřili, ale někteří z nás si něco takového nosí v srdci. A vlastně to tam mají jakoby jako pravdu, podle které fungují. Ono jako vědomně tomu nevěříme, vědomně bychom jasně poznali, že je to blbost, ale já znova a znova zažívám, že při té službě vnitřního uzdravení právě k takovým lžím nás Pán Bůh vede. A když se potom ten člověk té lži zřekne,
a odpustí tomu, kdo ho naučil té lži věřit, ze srdce do hloubky, že odpouštím mu to, jak jsem se kvůli tomu cítil, to, jaký dopad to na mě mělo. A rozvazuju spolupráci s touhle lží. A Otče, co je tvoje pravda? Tak Pán Bůh je potom věrný a ukazuje nám tu pravdu. A ten člověk potom dojde do bodu, kdy nejenom jeho hlava, ale i jeho srdce už té pravdě dokáže věřit. A Duch Svatý nám taky chce naplňovat potřeby. Potřebu útěchy a vyučování. Ale zastánce, Duch Svatý, kterého Otec pošle v mém jménu, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno, co jsem vám řekl. Pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám. Ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a není bázlivé. Tak Duch Svatý nám chce naplňovat například tu potřebu útěchy a vyučování. Někdy třeba při té službě vnitřního uzdravení zažívám, že některá sestra má potíž ve vztahu s Duchem Svatým, protože říká, maminka byla přísná, museli jsme pořád pracovat, jediná chvíle, kdy jsme si mohli odpočinout, bylo při jídle, jinak jsme si nemohli pomalu ani sednout. Mám pořád pocit, že Duch Svatý mě nutí k výkonu, že mě nutí, abych vlastně podobně fungovala. A když to už vyplave na povrch, tak to vyplave na povrch právě proto, že Pán Bůh to v nás chce uzdravit. Aby jsme měli uzdravený vztah s Otcem, se Synem, s Duchem Svatým, tak aby jsme dokázali vidět, že On je v nás, my jsme v něm, jsme milované, přijaté Boží děti, máme tu důstojnost toho královského dítěte. Ono totiž, když člověk si v srdci nosí takové lži, třeba jsem špatná, jsem odmítaná, nebo nesmím riskovat, vyčnívat z řady, protože lidi by mě mohli skritizovat, ale jakoby v tom smyslu, že Otec tam nebude a nebude mi chránit srdce, tak potom můžeme mít strach z lidí, strach z jejich soudů, taky třeba strach odvážit se evangelizovat, strach přinášet Boží slovo, strach nabízet modlitbu za uzdravení, protože co by na to lidi řekli, kdyby se to nepovedlo. A Pán Bůh je tady pořád s námi a On nám pořád říká, já jsem s tebou, neboj se. Já ti budu chránit srdce, já chci být ten tvůj hrad, ten tvůj štít. Otázka je teda, komu budeme věřit. Nabízí se nám věřit svým myšlenkám, zážitkům a pocitům. Když nepřítel přichází do našich životů, aby se tam zahnízdil, tak to může být kvůli našemu hříchu, ale může to být taky kvůli traumatu. To znamená úplně nezaslouženě, že třeba někdo někoho znásilnil. Přijde trauma, usadí se tam ty lži, takže jako není to fér, nepřítel nehraje fér, ale máme kompas, máme světlo, máme Boží slovo. Ono totiž člověk může zareagovat dvěma způsoby. Buď může říct, tady moje srdce křičí, že to neplatí, protože já jsem zažila, jak mi ten člověk šíleně ublížil a udělal mi to trauma a proto Bůh je lhář. To je jedna možnost. A bohužel i tou cestou se někdy člověk vydá, ale naštěstí Otec ho znova a znova láká. Boží slovo říká, všichni, kdo žijí, mají naději. On pořád hledá nás jako ztracené syny a dcery, aby jsme se vrátili do toho otcovského domu. Aby jsme mohli odpustit a přijmout tu jeho pravdu, že já jsem s tebou, já jsem ten, kdo ti hojí rány. Tak to je ta jedna možnost, jakoby zaseknout se s tím neuzdraveným srdcem a říkat, že Boží slovo tady neplatí. Ale ta druhá možnost vždycky je, že čtu si Bibli a zjistím, že moje srdce si stěžuje, že jejda, Boží slovo tady neplatí, tohle není pravda, já jsem to zažil. Ale pravdu má Boží slovo. To znamená, že ten, kdo ve mně chce živit tu hořkost, ten hněv, tu bolest, to neodpuštění, to není Hospodin. To znamená, já můžu jít k Otci a můžu jít třeba k někomu, že pojďte, modlete se za mě, za to uzdravení srdce, za to, aby to Boží slovo tady pro mě platilo, abych zažil to osvobození. Třeba při té službě vnitřního uzdravení. Nabízí se nám věřit nebo nevěřit Hospodinu. Ježíš říká v Janovi 14:10. Nevěříš, že já jsem v Otci a Otec je ve mně? Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe. Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Že zajímavé je, že já při té službě vnitřního uzdravení se znova a znova dozvídám, že když se jakoby díváme na Hospodina a ptáme se ho, co chceš tomuhle člověku říct,
tak on znova a znova tím lidem říká, já jsem s tebou, já jsem tady s tebou, já jsem tady pro tebe, vždycky jsem byl s tebou, vždycky jsem s tebou, vždycky budu s tebou, mám tě rád. Poražený nepřítel nás láká k tomu, abychom tomu nevěřili, abychom si připadali sami, abychom pro naplnění svých potřeb nechodili nejprve k Bohu jako přijaté děti, ale abychom si je řešili sami jako sirotci. Protože toho poraženému nepříteli nahrává. On ví, že my máme občanství v nebesích a když tak fungujeme, tak můžeme v autoritě mařit skutky ďábla, třeba i tu rakovinu. Protože nám to Ježíš získal svojí krví. Jenomže, když my budeme souhlasit s tím poraženým nepřítelem a budeme jednat na základě těch jeho lží a naplňovat si sami svoje potřeby, jakoby v tom stylu, že Bůh sice říká, že mě bude chránit, ale ve skutečnosti mě chránit nebude a proto. A tak potom můžeme otevřít dveře nepříteli, aby přicházel, krádl, zabíjel a ničil. A dá se to vyjádřit tak, že existují 4 dveře, kterými nepřítel může přicházet. Jedny jsou dveře strachu a tam patří třeba i beznaděj, nevíra, a bezmoc, snaha manipulovat druhými ze strachu, aby o mě bylo postaráno, abych byl v bezpečí. Úzkost, apatie. Další ty dveře jsou dveře nenávisti, hněvu. Hněv jako takový je vlastně něco, co nám bylo dáno jako ochrana, ale potom taky existuje hněv, který už je v nás tak zakořeněný, že se jakoby stane naší obranou, že prostě člověk je tak připravený vystartovat, že už to ani není zdravé. Takže to můžou být ty druhé dveře, dveře hněvu. Tam patří třeba i pomluvy, nenávist, žárlivost a tak podobně. Ty třetí dveře jsou dveře sexuálního hříchu. Sex jako takový je dar od Boha, když je v kontextu manželství, tak o tom nemluvím, ale sexuální hřích jsou věci, jako je třeba i pornografie, perverze, znásilnění, potrat, cizoložství, smilstvo. A čtvrté ty dveře jsou dveře okultismu. A tam může patřit třeba taky vykládání karet, dokonce i andělských karet, protože oni ve skutečnosti vůbec nemají s anděly nic společného. A okultismus a horoskopy, jakoby snaha získat si informace anebo moc od někoho jiného, než je Bůh a Boží slovo. Všechno tohle je neúčinná snaha naplnit si svoje vlastní potřeby nějak jinak, než pomocí Boha. Bez něj, s tím srdcem sirotka. Někdy my k tomu přistupujeme tak, jakože jsi křesťan, tak prostě nehřeš, nekuř, nezabývej se pornografií, nedělej drogy, protože jsi křesťan. A ten člověk jako jo, nějakou dobu to silou vůle dokáže, ale pokud má v srdci hluboko nějaká zranění, traumata, nenaplněné potřeby z dětství, tak ta síla vůle postupně dojde a zase se dostane na povrch, to, že já mám ale pořád ještě nenaplněnou potřebu, třeba potřebu útěchy. A tady je takový příběh, který mi moc dělá radost. Liz Gregg, která mě učila službě vnitřního uzdravení, je křesťanka z Anglie. Jednou u ní byl tenkrát ještě na psychoterapii, tenkrát ještě ani nebyla služebnicí vnitřního uzdravení, ale byl u ní klient, který byl podnikatel, úspěšný, jenomže byl drogově závislý a tím si samozřejmě ničil všechno to, co vybudoval. Takže se mu začínal rozpadat život, tak šel na tu psychoterapii a oni spolu dělali prostě všecko možné psychoterapeutické. A v tom ta Liz Gregg dostala takový obraz od Ducha Svatého, ona už byla křesťanka. Promiňte, já nevím, jestli to pro vás něco znamená, povídá klientovi, ale já vidím chlapečka ve skřínce. Znamená to pro vás něco? A on začal brečet a říká, jo, když jsem byl hodně malý, tak se rodiče hádali. Strašně moc se hádali a já jsem se bál. A tak jsem se schoval do skřínky, jenomže ta skřínka, tam byl nějaký zámek, něco zapadlo a já jsem se potom nedokázal dostat ven a oni byli v jiné části domu a než jsem se dobouchal, tak to trvalo hodiny.
A já jsem se tam prostě hrozně bál. A ona ho vedla k odpuštění. Protože odpuštění nás osvobozuje. Ježíš totiž o neodpuštění říká, že je to vězení. Že když neodpustíme ze srdce, tak budeme jako ten nemilosrdný služebník. A ten vládce totiž v tom podobenství řekl, uvrhněte ho a do vězení předejte ho trapičům, dokud nezaplatí všechno. Že naše neodpuštění pro nás může být jako vězení, ve kterém my jsme trápeni. Ne ti, co nám ublížili, ale my jsme tam trápeni. A takže on ze srdce odpustil těm svým rodičům za to, že mu neposkytli to bezpečí, ve právě naopak. A ta jeho drogová závislost tím skončila. Tím, že Hospodin se tam s ním setkal. Jo, protože oni potom zvali Boha, aby jemu uzdravil srdce. A přesně to má Pán Bůh pro nás, pro každého z nás. On totiž říká přísloví 23:26. Můj synu, dej mi své srdce. Tvé oči, ať střeží moje cesty. Takže tam, kde my bychom mohli říkat, otrhej si to ovoce ze stromu, máš tam drogovou závislost, pornografii, nedělej to, tak Pán Bůh jakože s tím vlastně souhlasí, ale zároveň taky ještě říká, pojď se mnou ke koření. Pojďme vyřešit ten kořen, pojď z hloubky, ze srdce odpustit těm, kdo ti ublížili. A tak dál, a tak dál. Pojď používat biblické nástroje a k těm se teď dostanu. Ono totiž my proti tomuhle problému, který jsem popsala, nejsme bezmocní. Máme na nich biblické nástroje. A jsou popsané v 2. listě Korinským 10:4-6. Tam se říká, zbraně našeho boje nejsou tělesné, ale mají od Boha sílu bořit opevnění. Boříme rozumování a každou povýšenost, která se pozvedá proti poznání Boha. Uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. Při té službě vnitřního uzdravení používáme stejné nástroje, které taky jsou nám k dispozici každý den a můžeme je používat každý den tam, kde jsme. Jsou to skalpel odpuštění, zkušené jemné ruce Božího hlasu, niť Božího slova, protože jeho slovem, on stvořil světy a jeho slovem všechno drží pohromadě. Reflektor pohledu na Boha. Při té službě vnitřního uzdravení se díváme na něj, snížíme k němu a on se nás dotýká. A přesně to jsme zváni, aby jsme dělali každý den, tam, kde jsme, znovu a znovu a znovu a znovu. Dezinfekce pokání. Ježíš nás třeba vede k tomu, aby jsme při té modlitbě Páně sekáli z hříchu a odpouštěli. A někdy už přitom zažíváme to uzdravení srdce, které potřebujeme, zrovna v té situaci. Infuze Ducha Svatého. Můžeme znova a znova prosit, Ducha Svatý, naplň mě, ty ve mně žij, ty ve mně miluj, ty ve mně vychovávej děti, ty ve mně zvládej tu dnešní práci. Obvaz žehnání a děkování. Tak jako Ježíš říká, milujte svoje nepřátele, modlete se za ty, kdo vás pronásledují. Když to děláme, tam, kde bychom toho člověka nejradši přetrhli, protože se nám otvírá kudla v kapse, když ho vidíme, pokud dokážeme mu žehnat a děkovat, tak nás to uzdravuje. Když za něj děkujeme, když jemu žehnáme, když se za něj modlíme. A tím kardiochirurgem je nám Hospodin. Protože on je věrný, on nás vede, on nám ukazuje, kdy potřebujeme to uzdravení srdce a on nás k tomu láká. Třeba pojď odpustit tomu a tomu člověku. Do hloubky. A tak ty máš nějaký sen. Třeba sen o tom, že budeš vést shromaždění a bude tam padat Boží moc, že budeš vést chvály a bude se tam Duch Svatý mocně dotýkat lidí. Nebo máš ten sen, že Bůh skrze tebe bude uzdravovat. Nebo že vy, děti a dospělí, budete společně sloužit. Nebo máš sen, že napíšeš nějakou knížku. Nebo máš sen, že budeš křísit mrtvé. A Pán Bůh ten sen spolu s tebou chce uskutečnit. Protože takové sny jsou od něj. A tak tě chci povzbudit. Bible pro tebe platí.
Ona je ten kompas, který tě dovede k naplnění toho snu. Žalm 119, 105. Tvoje slovo je lampou pro mé nohy, je světlem na mé cestě. Je ti mapou, její zaslíbení pro tebe platí, i když to tak v srdci necítíš. Ale Bible, Boží slovo, tě dotáhne, když se jí budeš držet, do té zaslíbené země tvého života. Tam, kde budeš třeba evangelizovat a lidi se budou obracet. Budeš to modlit za nemocné a oni se budou uzdravovat. A na to je potřeba ta Bible. Žalm 119.11 o tom říká, tvou řeč uchovávám v srdci. Aby jsme měli uzdravené srdce, potřebujeme uchovávat jeho slovo ve svém srdci mnohem víc, než to, co o tobě řekla paní učitelka, to, co o tobě řekli spolužáci, to, co na tebe řval táta, když byl naštvaný. Jeho slovo uchovávat v srdci. A proto já mám pro vás srdečné pozvání ke službě vnitřního uzdravení a vysvobození. Tu službu poskytuju bezplatně. Je to služba přes Zoom v soukromí tvého domova. Trvá asi 2 hodiny. A v případě Jany Velové je to služba v Třebíči, v její krásné, pěkně vyzdobené kanceláři. A moc vás povzbuzuju, abyste tuhle příležitost neopominuli a nepohrdali ji, protože to je taková služba, která mě osobně se strašně těžko hledala. A když třeba Jana Valová chtěla tu službu zažít, tak potřebovala jet do USA, aby ji tam mohla absolvovat, protože tenkrát taková služba u nás neexistovala. Abyste mi mohli na sebe dát kontakt, pokud byste se chtěli víc dozvědět o téhle službě, a můžu vám hnedka poslat pěkné svědectví z téhle služby, co mám tady napsáno a na co už nezbyl čas. Tam se budete moct dozvědět něco víc o mojí službě a taky o té službě vnitřního uzdravení a dostat z ní svědectví. Mám k tomu takové biblické pozvání o té službě vnitřního uzdravení. Ježíš k tomu řekl, Matouši 11, 28 až 30. Pojďte ke mně, všichni, kteří těžce pracujete a jste přetížení, a já vám dám odpočinek. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorný v srdci a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého je příjemné a mé břemeno je lehké.